Vás vítám na přednášce Suhotra Swamiho, která je nazvaná Od pochybností k jistotě, a vlastně se to všechno zakládá na studiu dávné védské filozofie a tradice, která je tisíce let stará a kterou na západ přinesl Bhaktivedanta Swami Prabhupada. A Suhotra Swami je jeho žákem, který už více než 30 let studuje védskou filozofii a zároveň její srovnání s naší západní tradicí. I'm very happy to be here. Jsem velice rád, že jsem tady. And I thought that we would begin this presentation in a different way. A měl jsem takový nápad, že vlastně zahájíme celou tuhle prezentaci trochu jiným způsobem. Because I'm sure you've attended many lectures. Já jsem jistý, že jste navštívili už mnoho přednášek. In the beginning there's some talk, and in the end there's perhaps some questions and answers. A na začátku se o něčem mluví a na konci jsou možná nějaké otázky a odpovědi. But because I'm representing Vedic knowledge, protože já představuji védské poznání, which intends to bring us to a higher level of experience, které nás má přivést k vyšší úrovni zážitku. So I thought that we could begin with the process of meditation. Takže jsem myslel, že můžeme začít meditačním procesem. Not that you have to do anything. Ne, že byste něco museli dělat. You can just listen. Jenom poslouchat. But the meditation is based on sound. Meditace se zakládá na zvuku. Sound that is presented in musical form. Zvuku, který je prezentovaný v hudební podobě. And this sound being spiritual, it raises our consciousness to a higher level. Když tento zvuk je duchovní, tak pozvedá naše vědomí na vyšší úroveň. And then after we do that for just a few moments, and then we can begin with the talk. A to budeme dělat jenom chvíli a potom zahájíme s přednáškou. And perhaps then the talk will make a bit deeper impression. A možná potom to volení udělá ještě hlubší dojem. So the meditative process is called kirtan. Meditativní proces se nazývá kirtan. And this is an instrument in India known as a harmonium. To je nástroj, který se používá v Indii, který se nazývá harmonium. And we have some other instruments. Mridanga. Mají nějaké další nástroje, to je mridanga. Two-headed drum. To je buben s bánami z obou stran. Kartals. We'll play kartals. Tady jsou kartály. Amen.
our introduction to this program. It's called Kirtan, To byl náš úvod dnešního programu, který se nazývá Kirtan. a type of meditation. To je určitý druh meditace. So now I would like to speak on the subject matter that you're interested to hear from me. Teď budu mluvit na téma, které vás zajímá, které si ode mě chcete poslechnout. The theme is substance and shadow, To téma je podstata a stín, which is a very ancient, very traditional theme of philosophy. což je starodávné tradiční téma filozofie. How many here are students of philosophy? Can you see your hands? Můžete se přihlásit, kdo tady studuje filozofii? None. Nikdo. That's interesting. Zajímavé. Anyway, if you've ever read any philosophy, you may have heard of the name Plato. A pokud jste někdy četli něco o filozofii, tak jste slyšeli jméno, jste se setkali s jménem Platon. How many have heard that name? Kolik z vás slyšelo to jméno? Okay. So we have common ground here. Takže tady už máme nějakou společnou základnu. So, the philosopher Plato, who lived approximately some 400 years before Jesus Christ, he was very much involved with this theme of substance and shadow. Právě Platon, který žil zhruba 400 let před Kristem, se velice zajímal tohleto téma podstata a stín. He gave an example that is supposed to explain our present situation in life, in this human life. On dával příklad, který měl vysvětlit naši současnou situaci v lidském životě. So he compared human beings to some men who had been chained inside of a cave. A přirovnal lidské bytosti a lidskou bytost k nějakému člověku, který byl přivázaný, připoutaný, přikovaný řetězem k jeskyni. And they were forced to always look at a blank wall, stone wall in front of them. A ty osoby v té jeskyni pořád byly nucené se dívat na prázdnou bílou zeď před sebou. And behind them there was a fire always burning. A za nimi pořád byl oheň. And there were people behind them who were moving in front of the fire, some like silhouettes of different shapes, animals, flowers, and so on, birds. Za nimi byli zase jiní lidé, kteří vytvářeli před tím ohněm různé tvary, jako zvířata, ptáky, květiny. And so when these silhouettes would be moved in front of the fire, then a shadow would be cast on the wall in front of these men. A když se ty siluety pohybovaly před ohněm, tak to vrhalo na tu stěnu před těmi jinými stíny. So because the men could not see anything else, they were taking these shadows to be the true form of things. A když ti lidé neviděli nic jiného, tak pokládali ty stíny za skutečnou podobu věcí. So Plato said that, however, if these men could become unchained, Platon říkal, že tyhle lidé mohli být odpoutani. then they could get up and turn around. Mohli by stát, otočit se. The first thing they would see is this whole arrangement by which they were able to see these shadowy forms. A první, co by viděli, bylo celé to aranžmání, kterému viděli ty stínové podoby před sebou. They would realize that these forms were not at all real. A uvědomili by si, že ty podoby nebyly skutečné. And then if they could find their way out of the cave, A potom, kdyby se dostali ven z té jeskyně, they would next be blinded by the sun. tak by byli oslepeni světlem slunce They wouldn't be able to see anything. a neviděli by nic. But after some time, the eyes would adjust, and then they would see in the world outside the real tree, the real bird, the real animal, the real flower. Ale po nějaké době by si oči zvykli a potom by viděli ty skutečné podoby venku, skutečného ptáka, skutečný květ, skutečné zvíře. So, a well-known modern British philosopher
named Whitehead. A jeden známý moderní britský filozof jménem Whitehead. He said, all of Western philosophy is simply footnotes to Plato. Protože celá západní filozofie jsou jenom jako poznámky pod čarou Platonovi. So, you see, this idea of moving from shadow to substance is an idea of moving from a world of doubt and uncertainty to a world of certainty, of absolute truth. Ale představa a vlastně přemístění se od stínu k podstatě se vlastně vztahuje na to, jak se člověk přemístuje od pochybnosti, od nejistot, jistotám k absolutní pravdě. And in great institutions like your university, that is also the endeavor. A ve velkých ústavech, jako je tady tato univerzita, to je taky vlastně cílem našeho snažení. If you're students, then you're taking classes, and your hope is that by learning from your different professors, that you'll come to a more certain, more positive understanding. Pokud jste studenti, navštěvujete přednášky a máte takovou naději, že když budete poslouchat na své profesory, tak se dostanete, dospějete k nějakému pozitivnímu chápání, větší jistoty. Now, there are some people who say, they're called skeptics, that nothing is certain. A existují lidé, kterým se říká skeptici a kteří říkají, že nic není jisté. Nothing is actually real. A ve skutečnosti nic není reálné. There is no truth. A žádná pravda neexistuje. This is actually today, our present day and age, in 1980s, 1990s, the last 10-20 years. This has been a time of what is called postmodern thinking. A dnešní doba, posledních 10-20 let, je doba takzvaného postmoderního myšlení. So the postmodern philosophers say there is no reality. Postmoderní filozofové říkají, že žádná realita neexistuje. There is only a copy. Existuje jenom kopie. They give an example, like you get a photocopy of some original text, original painting, Když máte picture. fotokopii nějakého původního textu nebo obrazu. But there's no original. Ale přitom ten originál neexistuje. Think about that for a little bit. Zkuste o tom chvíli přemýšlet. That you could have a copy of a thing, but there would be no original at all. Byste měli kopii něčeho, ale přitom ten originál neexistoval. So this is very much a modern, actually postmodern. Takže to je postmoderní představa. You see, they say that the modern era ended in the 1960s. Oni říkají, že moderní éra skončila v 60. letech. The modernists, they were trying to say that there are real things, like, for instance, this object here. This is a real thing, and therefore, because it really exists, it can be called a name, microphone. Modernisté říkali, že jsou reálné věci, jako například tady to je reálná věc, jakož existuje, může dostat svoje jméno mikrofon. And I cannot call this a microphone. A můžu tady tomu říkat mikrofon. And the proper usage of the word depends on the object that is named. A správné použití slova závisí na objektu, který je pojmenován. So the postmodernists criticize the modernists by saying, see, the modernists, they killed off the idea of God. A postmodernisté kritizují modernisty tím, že říkají, modernisté zabili vlastně pojem Boha. But they were not brave enough to completely let go of the idea of an ultimate reality. Ale nebyli natolik skuteční, aby se dokázali úplně vzdát té představy konečné nějaké reality. So they wanted to make matter the ultimate reality. A chtěli hmotu učinit konečnou realitou. This is real microphone. Cup. This is real. To je reálný mikrofon nebo ten pohár. But the postmodernists said,
their argument is that in the 1960s, all of this reality vanished. Ale postmodernisté argumentují, že v 60. letech všechna tato realita zanikla. For instance, with advancement in the physical sciences like quantum physics. S rozvojem fyzikálních věd, jako je kvantová fyzika. Quantum physics says it is better to describe matter as an idea. Kvantový fyzik říká, že je lepší popisovat hmotu jako ideu, jako představu. So, therefore, this is only an idea. Takže tohle je jenom idea, představa. I can call this a microphone, or I could call it a banana. Můžu tomu říkat mikrofon, nebo tomu můžu říkat banán. It doesn't really matter. A vlastně na tom nesedí. You see, I can call this a cup, or I can call this a motorcycle. A tomuhle můžu říkat pohár nebo motorka. Doesn't really matter. A vlastně na tom nezáleží. Because it's just ideas. To jsou jenom ideje. But what I wanted to say is that if we say there is no reality, ale pokud říkáme, že neexistuje realita, we make that our reality. tak děláme to realitou. If we say there is no truth, Když říkáme, že neexistuje pravda, we make that our truth. tak to děláme svou pravdou. If you say there is no absolute, in other words, there is no final truth upon which everything else is based. Jestli říkáte, že neexistuje nic absolutního, žádná konečná pravda, na které se všechno zakládá, Well, that is your absolute. tak to je vaše absolutní. So, this has been long understood by thinkers, both in the East and in the West. A to myslitelé jak na východě, tak na západě už dávno chápou, That you can't get rid of reality. že se nemůžete zbavit reality. You can't get rid of the truth. You can't get rid of the absolute. Nemůžete se obejít bez pravdy nebo bez absolutní. It keeps coming back to haunt you. Pořád si to vrací a pronásleduje vás to. So, therefore, in the ancient world, philosophers in the West, like Socrates and Plato, V dávném světě filozofové na západě jako Sokrates nebo Platon, they taught that it is actually the goal of human life to achieve the absolute. učili, že to je cílem lidského života dosáhnout absolutní. This is the actual goal of knowledge. A to je skutečný cíl poznání. And anything that goes by the name of knowledge which falls short of that goal is ignorance. A všechno, co se vydává za poznání, ale nevspěje tady k tomu cíli, tak je vlastně nevědomost. So now the question is, by what process of knowledge can we reach the absolute? A teď je otázka taková, jakou metodou získávání poznání můžeme dosáhnout absolutní. Now in our world today, many people are fascinated with science. They take science to be the ultimate knowledge. V dnešním moderním světě mnoho lidí fascinovaných vědou, kterou pokládají za konečné poznání. But I want to just briefly tell you an explanation of what science is given by probably the greatest scientist of this century, Albert Einstein. A já vám chci dát jenom stručný výklad, co vlastně věda je, od prakticky nejslavnějšího vědce dnešního tohoto století, Alberta Einsteina. He said that our senses are giving us impressions of the world. Řekl, že naše smysly nám dávají dojmy o světě. And these impressions are very complicated. It's very, very much information. It's very confusing. Ty dojmy jsou velice komplikované, to mnoho informací a je to matoucí. It's always changing. Pořád se to mění. And so out of all this sensory information swirling around before us, Tak ze všech těch smyslových informací, které se točí kolem nás, our minds take something, reaches up in that kaleidoscope, and takes something.
Naše mysl něco vytáhne, šáhne do toho kaleidoskopu a něco vytáhne. And this becomes what Einstein called a bodily object. A to je, čemu Einstein říkal tělesný objekt. Just like I'm sitting here, I'm looking out, and I'm seeing about, I suppose, about 60 or 70 faces looking back at me. Jako tady sedím, dívám se a vidím asi 60-70 tváří, jak se díváte na mě. Now, the reason I'm seeing your faces is actually because I want to see them. A proč vidím ty tváře je, protože je chci vidět. My mind is tuned in that way. Že moje mysl je naladěná takovým způsobem. Whereas, let's say there was a fly buzzing around and he landed right here and was looking at you. Řekněme, že by tady lítala moucha, tady by přistála, pak by se na vás dívala. He wouldn't see 60 or 70 faces. To by neviděla 60 nebo 70 tváří. His consciousness is not wired to look for faces. Vědomí není tak naladěné, aby se dívalo na tváře. His consciousness, you know, flies consciousness, they look for other things. Můžete představit vědomí mouchy, ty hledají jiné věci. Sweet things, also stinky things. Sladké věci nebo taky smradlavé. So they have a different kind of consciousness. Oni mají jiný druh vědomí. But is what a fly sees, is that any less real than what we see? Ale je to, co vidí moucha, méně skutečné, než co vidíme my. I'm sure if we could somehow connect a computer screen, a computer monitor, to a fly's brain, we would see a very different world than the world we see now. Jsem si jistý, kdybychom dovedli připojit počítačovou obrazovku na vědomí mouchy, tak bychom viděli úplně jiný svět, než jaký vidíme teď. But is his world false and our world real? Ale je ten svět falešný a náš svět skutečný. All right, let's keep it within the human species. A nebo můžeme zůstat v lidském druhu. We could bring a person who lives in the Amazon jungle. My jsme přivést člověka, který žije v amazonském pralese. Has a completely different culture Úplně jiné kultuře, than we have. než jako máme my. Now, it's known by anthropologists that these people, so-called primitive people, A antropologové vědí, že tito takzvaně primitivní lidé, actually I'm of the opinion that they're more advanced than Western civilization. tak je rozšířené přesvědčení, že jsou pokročilejší než západní civilizace. But that's my opinion. To je můj názor. In any case, so-called primitive people, their most important sense, their main sense is the ear. Ale takzvaně primitivní lidé a závisí na tom, že pro ně nejdůležitějším smyslem je sluch. And the eye, what you see, comes about third in importance. A oko, to, co vidíte, přichází na řadu až jako třetí důležitosti. Whereas in Western, European American culture, the eye is number one. Zatímco v západní evropské a americké kultuře je oko číslo 1. If you hear something, if you smell something, well, yeah, but it's not really real until you see it. Když něco slyšíte nebo cítíte, tak dobře, možná, ale není to skutečné, dokud to nevidíte. But with people of a different culture, a thing is not real until you hear it. Ale pro lidi v jiné kultuře věc není skutečná, dokud ji neslyší. Now that's a pretty different world than ours. A to je hodně jiný svět než náš. If we could somehow go in the head of a person who lives in the Amazon rainforest, I think also we would see the universe in a very, very different way than we see it now. Kdybychom se nějak dostali do hlavy toho člověka, který žije v amazonském pralese, tak jsem si jistý, že bychom taky viděli vesmír úplně jinak, než jak ho vidíme teď. So this was Einstein's point. Einstein's point is, he actually used the word arbitrary. You know what arbitrary means? That any way you like. He said, any way you like. There's no actual rule to it. We reach out into this great swirl of sensory information and we bring something back that becomes an object of our knowledge. Jako Einstein, prakticky to byl bod, o kterém on mluvil a pro něj vlastně vyjádřil, že to je věc naší libovůle, že
si vybereme něco z toho, z těch věcí okolo, a to pro nás je objektem poznání, co si vybereme. Just as right now, I'm reaching out and bringing back 60 or 70 faces. Jako já teď sahám ven a beru zpátky 60 nebo 70 tváří. But this scene can be seen in a very, very different way. Many different ways. Tato scéna, to je možné vidět mnoha jinými způsoby. So Einstein himself admitted, he said, this is the basis of science. A Einstein sám připustil, tohle je základ vědy. And he said, there is no way by this method of knowledge to prove that these objects out there are actually real. A říkal, že neexistuje žádný způsob, jak takovýmhle způsobem poznávání dokázat, že tyto objekty jsou reálné. First of all, we have to have faith that we can even trust what our senses are telling us. Nejdřív musíme mít víru, aby jsme měli důvěru v to, co nám smysly říkají. And then we have a certain mental attitude by which we are judging, prejudging, out of all this information, what is important and what is not important. Pak máme určitý mentální postoj, který rozhoduje ze všech těch věmů, co je důležité, co není. Right now your intellect, unknown to you, but it's censoring out so much information. Teď právě váš intelekt, když o tom nevíte, tak vybírá různé informace. You know, you can just look out, just look at anything, at some corner, and really start to study what you're seeing, and you'll start to see many more things than you normally notice. You start to see many little pinpoints of different colored lights dancing in front of your eyes. Když si zahledíte do nějakého bodu, do nějakého rohu, tak uvidíte věci, které, když se nesoustředíte, tak byste neviděli, jako různé barevné body se tam promítají, střídají. And then the design on this wall will start to look different, start to change, mutate in front of your eyes. A pak se podoba té zdi začne měnit a přetvarovávat před vašimi očima. And then you might become afraid, and then turn your eyes, well, let's get back to reality. A můžete dostat strach z toho a se otočíte oči zpátky a radši se vrátíme k realitě. But the reality is being generated up here. Ale realita je vlastně vytvářená tady. So, Einstein admitted that by science we cannot actually know what is real and what is not. A Einstein připustil nebo přiznal, že pomocí vědy se nedozvíme, co je reálné, co ne. But we all get together in our common culture, our Western European culture. Ale sešli jsme se dohromady ve své západní americké evropské kultuře. And we try to make a common platform, a common cultural platform of what we think is important, what is not, what is real, what is not. A snažíme se ustanovit nějakou společnou základnu ohledně toho, co je skutečné a co ne. But this changes in time. Ale to se časem mění. The reality of European culture 500 years ago was very different than now. Realita evropské kultury před 500 lety byla mnohem jiná než dnes. And I read many modern scientists, they admit that everything right now that science says is real or is a law. A já jsem četl mnoho vědců přiznává, že cokoliv věda dnes považuje za zákon. We can be pretty sure that in the future, 20 years, 50 years, 100 years, it will not be real any longer. Tak si můžeme být jistí, že za 20, 50 nebo 100 let už to nebude skutečnost. So now we should consider, is there any progress in this? Where is the progress? Where are we going? Měli jsme se zamyslet, kam se ubíráme. I'm representing the Vedic tradition of knowledge. Já tady představuji védskou tradici poznání. So in the Vedic tradition of knowledge, the most important question a human being should ask is in Sanskrit kena, which means why. A ve védské tradici poznání je nejdůležitější otázkou, kterou by se člověk měl klást kena, což znamená v sanskritu proč. Now another one of the great thinkers of the 20th century named Ludwig Wittgenstein.
Jiný z moderních myslitelů 20. století. He said, the Western scientific enterprise is only equipped to ask the question, what? What is there in this world? Že vědecká snaha vlastně umožňuje odpovídat jenom na otázku, co je v tomhle světě. Mm-hmm. And therefore, Wittgenstein, he said that even after all scientific questions have been answered, the same problems of life will remain. Proto Wittgenstein říká, že kdyby všechny vědecké otázky byly zodpovězené, tak pořád stejné životní problémy zůstanou. Even if you finally identify what is the farthest star from the earth, když jste nakonec určili bezpečně, co je nejvzdálenější planetou nebo hvězdou, we still do not know why we are here. pořád nebudeme vědět, proč jsme tady. We still do not know why we are born. A proč se rodíme. We don't know why we grow old. Proč stárneme. We don't know why we suffer. A nevíme, proč trpíme. We don't know why we die. A nevíme, proč umíráme. We don't know why this universe is here. A nevíme, proč je tady tento vesmír. So therefore, Wittgenstein, his conclusion was, the real sense of things is beyond the material world. Proto Wittgenstein došel k závěru, že skutečný smysl věcí leží mimo, nad tím hmotným světem. The real answer to the question why is beyond matter. Skutečná odpověď na otázku proč leží nad hmotou. Because matter you can only look at. Takže na hmotu se můžete jen dívat. Matter does not explain itself. A hmota sama sebe nevysvětlí. Scientists, they try to smash an explanation out of matter. A vědci se snaží vytlouct nějaké vysvětlení z hmoty. Break matter into little pieces. Rozbít hmotu na malé kousky. Look at it under the microscope. A dívat se na to pod mikroskopem. Matter, tell us your secrets. Hmoto, řekni nám své tajemství. And then they break those pieces into smaller pieces. Rozbijou tady ty kousky na ještě menší kousky. And the pieces just get smaller and smaller and smaller. A ty kousky se stávají menší a menší. And there's still no answer. Why? To je odpověď, proč nepřichází. In fact, they're no closer to that answer now than they ever were. A nejsou v té odpovědi o nic blíž, než by byli. So, according to the Vedic method of knowledge, podle védské metody poznání, this answer to the question why is found not in the objects of the senses. Se odpověď na otázku proč nenachází v objektech smyslového vnímání. Which, as I just explained, Albert Einstein says that's all science can deal with. A jak jsem říkal, Albert Einstein o tom mluvil, že to je jediné, s čím věda může nějak vycházet. Also, the answer why is not found in the human mind. Stejně tak odpověď proč není možné nalézt v lidské mysli. Science is called empiricism. A věda se nazývá empirismus. As I said, the study of sense objects. Znamená studium smyslových předmětů. Above empiricism, there is another realm of philosophy, which is called rationalism. Nad empirismem je další oblast filozofie a to je racionalismus. Which is a study of ideas. A to je studium ideí, představ. Like numbers, for instance. Numbers are ideas. Jako čísla, to jsou ideje. So, there's this famous rationalist philosopher, Descartes. Byl slavný racionalistický filozof Descartes. So he thought the final truth, the one thing that you can be sure of, is cogito ergo sum. That I think, therefore I am. A on si myslel, že konečná pravda, věc, o které si můžete být jistí, je myslím, tedy jsem. But you see, he is thinking that the mind is the self. On myslel, že mysl je vlastní já. The mind is the soul, in other words. Nebo jinými slovy, že mysl je duše. And therefore, because I think, therefore I exist. A proto, jelikož myslím, tak existuji. Now the problem with that is that we're not always thinking.
Ale s tím je takový problém, že ne vždycky přemýšlím. Sometimes we're sleeping. Někdy spíme. So what about then? A co potom? Then you could say, because I sleep, and you have a period of sleep when you're not dreaming anything. There's no activity in the mind whatsoever. So someone else could argue that because I sleep, therefore I am not. I do not exist. Může existovat epocha spánku, kdy se v mysli neděje nic, žádné sny, a tak někdo může říkat, jelikož nemyslím, tak neexistuji. So there's been a lot of philosophical arguments there. Takže je spousta filozofických argumentů. Also you may think, well, at least numbers, that's pretty certain. Nebo můžete si myslet, čísla, to je jisté. 1 plus 1 is 2. 1 a 1 jsou 2. Who can argue against that? Kdo může proti tomu něco namítnout? That's clear, isn't it? To je jasné, není? What do you think? 1 plus 1 is 2. 1 a 1 jsou 2. Everyone pretty sure of that? Jste o tom přesvědčeni? Well, let me show you something. Já vám něco ukážu. Here's 1. Tady je 1. Plus 1. Plus 1. Is it 2? Jsou 2? No. Ne. Still 1. Pořád 1. So, yes, even this realm of the mind, mathematics, it is not sure. It is not certain. Tahle oblast mysli, matematika není to jisté. But it is human nature to want certainty. Ale je to lidská přirozenost, chtít jistotu. As I said, certainty it haunts us. Jak jsem říkal, jistota nás pronásleduje. It's very ironic that we have these great educational institutions which are teaching the empirical knowledge, sense perception, and the rational knowledge, mental speculation. Je to velice ironické, že máme takové velké vzdělávací instituce, které učí empirismus, smyslové poznání a racionalismus, mentální spekulaci. And this knowledge is being presented as facts. A tak toto poznání je představováno jako fakta, skutečnost. And students have to learn these facts. A studenti se musí tato fakta učit. And they have to pass tests on them. A musí z nich skládat zkoušky. But they're not actual facts. Ale to nejsou skutečná fakta. They're facts now, in 1997. Fakta teď, v roce 1997. In the year 2097. I guarantee you, 50% or more of what are being taught in this school as facts will not be facts. Tak a v roce 2007 já vám zaručuji, že víc než polovina toho, co se učí teď ve školách jako fakta, nebudou fakta. I guarantee it. To vám zaručuji. This has already been well established by modern thinkers, philosophers of science. To už pevně ustanovili moderní vědci a filozofové vědy. They say that science is always changing. They use this term paradigm. There are different paradigms of knowledge. Oni říkají, že poznání věda se pořád mění, existují paradigmata nebo vzory poznání. And every few generations it changes. Každých několik generací se to změní. So everything you learned 100 years ago, or everything that was knowledge 100 years ago, or 200 years ago, or 500 years ago, you can throw out. Všechno, co bylo poznání, co jste se učili před 200 lety, tak teď je k ničemu, může si to zahledit. Yet nonetheless, here we are, and we're in this school because we want certain knowledge. Ale přesto jsme tady a jsme ve škole, protože chceme jisté poznání. What if you had a professor who was teaching a class to you, and everything he presented on the board, he said, well, you know, I'm not really sure if this is right, but I'm going to put something here. Maybe it's true. Co kdybyste měli profesora, který by psal něco na tabuli a říkal, no nejsem si jistý, jestli to tak je, ale možná je to pravda. Or he said, now I'm going to teach you something which is true right now for the next 10 minutes. Nebo říkal, teď vás naučím něco, co je pravda teď a co bude ještě 10 minut pravda. What would you think? Co byste si o něm mysleli? You think this is a pretty strange class. Byste si říkali, že to je hodně divná přednáška. But that's actually the way things are. Ale tak to vlastně. And yet, nonetheless, it is human nature to want knowledge. Přesto je lidskou přirozeností chtít poznání. Certain knowledge. Jisté poznání. Truth. Pravdu. Which doesn't change. Která se nemění. And we can't, you know,
hide that need under the rug. Tady tu potřebu nemůžeme schovávat někam pod koberec. So Vedic knowledge is a process, a method by which we can achieve that certain knowledge. A védické poznání je metodou, kterou můžeme dojít k tomu jistému poznání. And the method is based on what is called shabda, or sound. Ta metoda se nazývá na tom, čemu se říká šabda, nebo zvuk. So in modern science, as I mentioned, quantum physics, they have understood that the ultimate form of reality, they call it a waveform. Yes, they call the ultimate form of material reality a wave form, like a wave. Yeah, že, jak jsem mluvil v moderních vědách, v kvantové fyzice nazývají podobu vlnovou podobu. They describe the ultimate state of things, more or less in terms of vibrations. A popisují jako konečný stav věcí, vlastně v pojmech vibrací. Of course, I admit I'm being very general here. A tady mluvím velice obecně. And this is just a very general explanation I'm giving. To je obecné vysvětlení. I just want to point out the similarity with the Vedic presentation. No, chci poukázat na podobnost s tím védským podáním. The Vedic presentation is that we are actually living in vibration, in sound, called shabda. Védské podání je takové, že my žijeme, existujeme v vibraci, která se nazývá šabda. Consciousness, or the soul, is floating on a wave of spiritual sound. Vědomí nebo duše se znáší na vlnách duchovního zvuku. And by the interaction of consciousness with this wave, all of our experiences are coming about. A s interakcí vědomí, tady s tou vlnou, přicházejí všechny naše zážitky. We are experiencing sound, we are experiencing sight. A zažíváme zvuk a pohled zrakový. And smell and taste and touch. A vůni, chuť a dotek. Even our thoughts. Dokonce i naše myšlenky. Even our conceptions. Naše koncepce, pojetí. All of this is coming about due to the interaction of consciousness with sound. Všechno pochází z interakce vědomí se zvukem šabdou. Now, the Vedas say that it is our mission in this life to understand what is the actual message of this sound. A Védy říkají, že naším posláním v našem životě je pochopit se poselstvím tohoto zvuku. Our problem is again, we're experiencing something, but we don't really know what it is, we don't really know why. Náš problém je, že něco zažíváme, ale nevíme dost dobře, co je to a proč. But the answer to the question why is to be found in that sound. Ale ta odpověď na otázku proč se dá nalézt v tom zvuku. But we have to tune into that sound properly. A musíme se správně naladit na ten zvuk. For example, right now, this room is pervaded with all kinds of waves, radio, broadcasting waves, television waves. Teď právě tuhle místnost naplňují různé vlny, spousta vln, rádiové vlny, televize. And these waves are carrying information. A ty vlny přenášejí informace. But right now we have no means to access it. Ale my teď k tomu nemáme přístup. If we had a television set here, then we could access some of the frequencies of waves in this room. Kdybychom tady měli televizor, tak bychom měli přístup k některým frekvencím z toho vlní. So, this is just an example, but it gives you an idea how it is possible for the consciousness to access unseen waves of information. To je jenom příklad, teda dává to představu, jak může vědomí mít přístup k neviditelným zdrojům informací. So, the Vedas teach a method. It's not a mechanical method. It's not a method of building some kind of television. But it is a method of mantra yoga.
A Vedy učí takovou metodu, která není mechanická, není to jako postavit televizor, ale je to metoda, která se jmenuje mantra yoga. A mantra is a sound composed of certain syllables, Mantra je zvuk složený z určitých slabik, which has a particular potency který má určitou sílu, potenci. to guide our consciousness into the realm of Shabda, into the realm of eternal sound vibration. Vést naše vědomí do oblasti šabdy, do oblasti věčné vibrace. And as the consciousness enters into this realm, the consciousness becomes purified. Jakmile vědomí vstoupí do této oblasti, tak se očistí. And one begins to perceive a reality beyond what we're now seeing with our senses and even thinking with our minds. A člověk začne vidět realitu, která je nad tím, co vnímáme svými smysly, nebo o čem můžeme myslet ve své mysli. And there is an effect of this perception. A má to svůj efekt, toto vnímání. Ananda Chinmaya Rasa. Ananda means bliss. Ananda znamená blaženost. Chinmaya means consciousness. Chinmaya znamená vědomí. And rasa means relationship. A rasa znamená vztah. So one enters into a relationship with the supreme consciousness of bliss. Že člověk vstupuje do vztahu se svrchovaným vědomím blaženosti. You see, we're speaking of a sound. The sound has a source. Mluvíme o zvuku, zvuk má svůj zdroj. The sound has a source in the supreme consciousness. A zdrojem toho zvuku je svrchované vědomí. Supreme conscious being. Svrchová vědomá bytost. And this conscious being, there are many mantras to identify that being. A existuje mnoho manter, které učí totožnost dané bytosti. And the best of them is Krishna. Nejlepší z nich je Krishna. It is considered the Maha mantra because it is most powerful. A to je pokládané za Maha mantru, protože je nejmocnější. So the word, the mantra, Krishna, means all attractive. Mantra Krishna znamená vše přitažlivý, přitažlivý pro všechny. This supreme conscious being is all attractive. Takže svrchovaná vědomá bytost je přitažlivá pro všechny. Everyone is looking for him. Každý ho hledá. Because we are looking for that certain knowledge. Když my hledáme to jisté poznání. We're also looking for certain happiness. Takže hledáme jisté štěstí. Everybody wants happiness that will not disappear the next moment. Každý chce štěstí, které v příštím okamžiku nezmizí. Everyone wants relationships, personal relationships with others. Každý chce mít osobní vztahy s druhými, which they can depend on, na kterých můžou záviset, which are true. které jsou pravé. But needless to say, in this world of mind and sensory information, you won't find that. Nemusíme ani říkat, že v tomhle světě informací založených na smysli a smyslech takové věci nenajdeme. Because everything here is ever changing. Protože tady je všechno pořád proměnlivé. Yet again, as I'm maintaining this point, everything here is ever changing, but yet again, we are looking for that which does not change. Držím se pořád jednoho bodu, tady se všechno mění a my hledáme to, co se nemění. That is the whole concern of knowledge, of education. To je zájmem, účelem vzdělání, poznání. To attain some formal truth which does not change. Dospět k nějaké formální pravdě, která se nemění. Otherwise, what is the use of coming to the school? Jinak k čemu by bylo chodit do školy. So we're looking for it, and the Vedic knowledge gives us a process by which to experience it. Takže my to hledáme a védské poznání nám dává metodu, jak to můžeme zažít. So I want to end this talk on that note, the note of experience. A já chci ukončit tuto přednášku nebo takovou poznámkou o zkušenosti. I won't deny that certain things I've been saying have
religious overtones. Nepopírám, že určité věci, které jsem tady řekl, mají svůj náboženský podtext. But what I have presented to you does not depend on faith. Ale to, co jsem tady prezentoval, nezávisí na víře. I'm not asking you to believe in anything. Nežádám vás, abyste v cokoliv věřili. But I am saying that there is a method, a process by which you can experience something. Ale říkám, že existuje metoda nebo proces, pomocí čeho můžete co si zažít. So it's up to you to test that process. Teď je na vás, abyste ten proces vyzkoušeli. I am suggesting that this process is offering you what you're actually looking for. A já navrhuji, že vlastně tenhle proces nabízí to, co hledáte. Real knowledge. Skutečné poznání. So since you're looking for that, then I think it is only logical that you would try this Vedic process of knowledge. A jelikož to je, co hledáte, tak by bylo jedině logické, abyste vyzkoušeli tady ten védský proces poznání. So on this note, I'd like to end the talk. S takovou poznámkou chci dokončit přednášku. I thank you very much for your kind attention. Mnohokrát vám děkuji za pozornost. And now, if you have any questions, Teď, jestli máte nějaké try and otázky, answer them. tak se rád pokusím na ně odpovědět. Jestli víte, kdo jste, Do I know who I am? Jestli vím, kdo já jsem. Yes. I know that I am not this body. Já vím, že nejsem tady to tělo. I know that I'm not the mind. Nejsem tady ta mysl. I know that I'm not even the intellect. Nejsem dokonce ani intelekt. But I know that I am an eternal spiritual being. Ale vím, že věčná duchovní bytost. Yes. Because the platform of the senses is ever changing. Protože úroveň smyslu se pořád mění. And I am observing it. A já to sleduji. I am also observing the changes in my mind. Taky sleduji změny ve své mysli. I am also observing the changes in my intellect. Taky sleduji změny ve svém intelektu. And I am also observing that I am the observer. Taky sleduji, že já jsem pozorovatel. And I, the observer, are different from these senses, from the mind, and from the intellect. A já jakožto pozorovatel se liším od smyslu, od myslí, od intelektu. And as the observer, as the decisive self, I find that I am existing in an ever-present now. A jako pozorovatel, jako vlastní já, které samo dělá rozhodnutí, tak vnímám, že existuji ve věčně přítomném teď. What I perceive with my senses is coming and going. To, co vidím, myslom, co vnímám, tak přichází a odchází. What I think in my mind is coming and going. A co myslím ve své mysli, přichází a odchází. Even the intellectual ideas are coming and going. Dokonce i intelektuální nápady přicházejí a odchází. But my observation, my observing these things is always in now, in the present, eternal present. Ale to, jak sledují věci, se vždycky odehrává nyní, ve věčné přítomnosti. I observe that I go to sleep at night. Já sleduji, že v noci jdu spát. And in my sleep, I enter a different world. A ve spánku vstupuji do jiného světa. I take on a different body, dream body. A nebo na sebe jiné tělo, snové tělo. And I act in that body. A jednám v tom těle. And then I give that body up and come back to this body. A potom to tělo opustím a zase se vrátím do tohoto těla. And this goes on every night. A to se děje každou noc. I also can look at the photograph of myself when I was 6 years old. I see that's a different body than the physical body I have now. Taky se můžu podívat na svou vlastní fotografii, když mi bylo 6 let a to tělo je jiné než tělo, které mám teď. So I recognize that I am changing my body Takže vidím, že měním své tělo. all the time. Pořád. So I recognize that when this physical body goes, the self who is observing the body will remain. A taky můžu vidět, když tohle tělo odejde, tak
to vlastní já, které vnímá věci, zůstane. Because every night I give up this physical body and enter a dream body. Každou noc opouštím tohle fyzické tělo a vstupuji do snové tělo. And in the morning I give up the dream body and enter this body again. A ráno opustím snové tělo a zase se vrátím do tohoto těla. This is my direct experience. A to je můj přímý zážitek. This is not something mystical. This is direct experience. To není nic mystického, to jsou přímé zážitky. Mě to připadá takový distancování se od svého těla, jestli není lepší žít v harmonii s tělem, jako člověk jako v harmonii se všema částma těla. Essentially, it's like taking detach from the body, it's better to live in harmony with the body, with its constituents. I haven't said anything that is against being in harmony with the body. Já jsem neřekl nic proti tomu být v harmonii s tělem. But the fact remains we are not the body. Ale faktem zůstává, že nejsme toto tělo. It's like you can be in harmony with your car. Můžeš být v harmonii se svým autem. And you drive it down the street. Když budeš řídit po ulici. You have to be completely in harmony. Tak musíš být v naprosté harmonii. But it doesn't mean that you are your car. A to neznamená, že seš svoje auto. You can be in harmony with a musical instrument. Můžeš být v harmonii se svým hudebním nástrojem. Play it very nicely. A dobře na to hrát. But it doesn't mean that you are your instrument. A to neznamená, že seš ten nástroj. To znamená slovo člověk. Když se identifikovat jako duchovní bytost, nebo vysoce, jak to bylo řečeno, a vlastně slovo člověk vlastně by mělo znamenat v podstatě všechno. Mohou tělo i duchovní intelekt. So you identify yourself as spiritual being, but what is the meaning of the word man? Because it should mean everything, both material and spiritual. It should mean, man should mean everything. Is that what you're saying? Like in this word, everything should be included. Yes, well this comes back to our original theme, substance and shadow. Spirit is substance, matter is the shadow. That's everything. To se vracíme zase